nás čeká 9. fight večera. Je to poslední fight podle amatérských pravidel MMA, to znamená 2x5 minut. Potom tenhle fight už bude přidávat další 5-minutovku navíc. Kdo z vás si to zkusil, tak ví, jak dlouho takový 5 minut navíc bude trvat v situaci. Nicméně teďka přivítáme nejdříve do modrého rohu. Doufám, že to řeknu správně. Žolta Obrankoviče. Žolta, jestli jsem to řekl blbě, tak se fakt omlouvám. Žolt Obrankovič. 20 let. Maďarská. A už nám přichází. Tomuto závodníkovi 20 let. Má bilanci 9 zápasů. 6x odcházel jako vítěz, 3x jako poražený. Navážil 70,5 kg. Jeho trenérem je Attila Kováč. Žolt je velmi ambiciozní, chtěl by se MMA těmi uživit, ví co chce. Tudíž pro červené se nám představí z Magnum Gymu v Hodoníně Aleš Tománek. Aleš Tománek přechází o váhovku níž. Měli jste možnost vidět po Olomouci, jeho poslední fightu proti Marku Bartovi. To bylo ještě v nároveň kategorii do 77 kg. V Olomouci se mu nepodařilo vyhrát, tak uvidíme, jestli se mu dostat energii a zní. Jeho aktuální bilance je 8 zápasů, 3 výhry a teďka odcházel v kategorii jako hlavní. Má za sebou také dva fajky v PSV boxu. Tam s vyrovnanou bilancí 1-1. Dnes tedy za Magnum Gym Hodonín Aleš Tománek, červený rok. Thank you.
to fejjel! Se sentím na správném místě. Potlesk pro odborníky.